Od února se mohou dobrovolníci zapojit do venčení psů z pístovského útulku nedaleko Jihlavy. Nová služba má oboustrané výhody. Zvířata se proběhnou a lidé, kteří by si rádi čtyřnohého kamaráda pořídili, ale z nějakého důvodu nemohou, si svůj sen aspoň částečně splní. U nás psi díky tomu velkému prostoru, který tady máme, mají toho venčení poměrně dost. Mají tady dva velký travnatý výběhy, kam se dvakrát denně na tři čtvrtě hodinky vypouštějí. Ale samozřejmě pro tu socializaci je vhodné, aby poznali i jiní lidi, nejenom pošetřovatele, a aby se dostali i mimo to známý prostředí. Takové venčení psů z útulku má samozřejmě svá pravidla. Může venčit osoba starší 18 let, anebo osoba do 18 let do proudu rodičů a musí nám podepsat určitý dokument, ve kterém se dozvědí, že můžou chodit tam a tam do určitého areálu, že, můžou, že musí mít psa trvale na vodítku, musí u sebe mít náhubek, v případě setkání s nějakým jiným psem, agresivnějším, tak aby, aby, aby psi dostali náhubek oba dva. Takže takový, taková ta bezpečnost, aby, aby zkrátka případný drobný problém se nám nesvezl na hlavu. Tomu, kdo projeví zájem půjčit si pejska na procházku, vybere pracovník útulku vždy takového, se kterým nejsou problémy.